zklamání. Za mě jako zklamání, protože po tom předvedeném výkonu chtěl jsem, myslím si, že tomu utkání třeba by slušela remíza. Když už se to takhle vyvíjelo, tak jako po tom zápase prostě zklamání. Hráčům jsem říkal a říkám to vlastně pořád, že můžete hrát od 16-16, jak chcete, ale v okamžiku, kdy prostě nehrajete dobře nebo kvalitně v pokutových územích, tak těžko můžete pomýšlet na výhru a já jsem hráčům jako říkal, že nemáme důvod být úplně jako smutný, vůbec nemáme důvod být veselý, ale že je to pořád to uvědomování si, že fotbal se rozhoduje v pokutových územích a my jsme dneska selhali. A tím, že jsme selhali v pokutových územích, tak proto nemáme body. Tohle já hráčům nevyčítám, to je tam třeba vůbec, ta druhá situace, když se na to podíváte, tak on to fakt super, myslím, že to byl Kůdela, nebo kdo tam udělal ten skluz, on to až tak jednoduchý neměl, možná to měl zkusit hned, to zakončit dřív, neměl třeba dělat tu kličku, nevím, ale vyčítat hráčům, tohle ne, to by muselo být něco, jako to třeba máte typy, který jsou lajdáci nebo jsou flinkové, takový tam dneska byli taky, jméno vám neřeknu, nebo byl jeden, kde fakt jsem naštvaný a fakt asi to, ale tohle ne. To teďka jako, já vždycky říkám, že největší umění je rozluštit, jako pokud to někdo umíte, tak okamžitě vás angažuju hned, jako jestli my jsme byli tak dobrý a oni tak špatný, nebo potom oni tak dobrý a my tak špatný, jo. To je prostě potom analýza, Slávia vystřídala. Jo, přišel Petr Ševčík, technický hráč, který víc podržel balón. Nám samozřejmě nějaký síly asi trochu odešly. To, co nám tam chybělo, to, co my bychom chtěli, jako to, co mě tam chybělo, celý zápas ještě, jakoby celkově, tak to je větší mezihra. Takový to tiki tak a držíte balón, ping, ping, ping. To, co nám několikrát bylo, to mi tam prostě chybělo jako celkově, ale jestli to bylo tímhle nebo tímhle, já na to v tuhle chvíli odpovědět neumím. Určitě tam Slávia provedla změnu, pak tam dala Jusufa. Jo, takže ona i z té lavice prostě si může ohromně pomoct, trefit se přímo do toho děje zápasu, to, co jí tam chybí, takže ona se tím prostě trefí, protože tu lavičku i ty hráče na tribuně má takový, že tím to třeba může změnit nějak. Pravda je taková, že se potom na to chtěli nějak reagovat, že určitě začátek druhý půle potom Slávie trošku získávala převahu, byly tam nějaké možnosti a teď na to nějak reagujte. No. Tak buď se vám to povede, nebo se vám to nepovede, nebo máte ty karty v ruce, nemáte ty karty v ruce, složitý, jo, ale takhle gól prostě dostat nelze, lze dostat jiný góly, ale v takovýhle, jestliže hrajete proti Slávii Praha, tak si nemůžete myslet, že budete mít 8 šancí a že prostě tak dostanete gól, že vám to jako nejde. Jo, to prostě ten gól jsme dostali hrozně lacině a prostě po hrubý individuální chybě a pak už to je taková náhoda, že už s tím nic neuděláte, ale ten prvopočátek, ten byl trestuhodný. Mluvil já s těma hráči, jako si bavím dost, golmanama jsem se moc nebavil, dneska jsem mu říkal před zápasem na hřišti, vlastně ráno bylo rozcvičení uvozovky přímáře, říkám, hele Stando, prosím tě, chytáš proto, protože jsi to zasloužil, protože podle mě teďka opravdu chytáš výborně. Já tady jsem bez jakýhokoliv předsudku, jdeš do brány a nejdeš do brány, proto jakože čekám na jednu na dvě chyby, abych tě vyndal po prvním po dvou zápasech. Prostě teď je to na tobě, teď tě podržím. Takhle jsem to řekl Rakovan, tak jsem to řekl Standovi Dostálovi. Takže já si myslím, že tam patří do brány, ať se postará o to, aby chytal co nejdýl, no a když to bude někde jinak, tak bych chytat Rakovan, ale já to nepotřebuji střídne to. Jo. Prostě je tam, protože si to podle mýho názoru zasloužil v tuhle chvíli. Zítra se budeme dávat dohromady, nějak bude pozápasový trénink, budeme se koukat na obrázky, na takovéhle věci. My vůbec tady jsme spoustu věcí jakoby změnili. Co se týká Olomouce, to bude čtvrtek. Čtvrtek podle mě, až začne Olomouc, úterý, středa. My se chceme víc zabývat sebou. Sebe můžeme změnit ze 100%. Olomouc z 0%. Jestli hrajeme ze Slávii Praha, tak sebe můžeme změnit ze 100%. Slávii z 0%. To znamená pořád, ty, co vyhrávají, tak se soustředí na sebe. Na sebe, aby jsme byli lepší v těch věcech, které tam jsou. Takhle zase, a to berte jako, že tak, já se takhle chovám celý život. Se soustředím na sebe. Na sebe, na to, abych byl to, že sebe můžu ovlivnit ze 100%. Samozřejmě zjistím o soupeři věci, samozřejmě to jsou věci standardní, které musíte zjistit, jako pou standardky, významní hráči, slabí hráči, recepty, kudy vede cesta, takovýhle nebo něco. To je jako, ale pořád ta koncentrace je prostě na vás. Ne, tam už jako jsou hráči, kteří prostě by tady
který by jsem chtěl, aby tady byli, jsou hráči, kteří prostě těžko se do toho budou dostávat za tu dobu, co jsem prostě tady jako v tom, a teď je to nějaký proces, protože já jsem to vlastně slíbil, ať jsem byl kdekoliv, jestli jsem byl třeba Liberec, Příbram, nebo teď jsem ve Zlíně, že prostě pokud někdo přijde, někdo musí odejít, to znamená hlídat tu ekonomickou rovnováhu, jakoby v tom, budeme se bavit o černých číslech, tak aby, jo, jestliže odejdou nějací hráči, tak by někdo měl přijít a aby ta náhrada byla adekvátní, aby ta náhrada, která přijde, takže já sám za sebe určitě tady existuje seznam hráčů, nebo seznam, to není seznam, třeba jeden, dva, tři hráči, kteří jsou zajímaví, kteří by tady mohli být a objevit se, a zase existují dva, tři hráči, kteří si myslím, že by bylo lepší, aby tady nebyli. Ne ve smyslu, ale já vás jdu vyhodit, nebo vlastně prostě těžko se dostanete, abyste dostali příležitost, to znamená, měli byste odejít. Znamená, na tom se pracuje takový průběžný proces, kdy ta deadline je, já teď nevím, kdy končí přestupní termín, 10. září nebo kdy, já to nevím, jo, ale ty hráči prostě teďka by měli, teď mají možnost ukázat prostě na co má a na co nemá, jako bez nějakého stresu, nebo bez tohohle, tohle to je průběžně, to je zase řemeslo, to je stejně jako s tou Olomoucí, připravíte se na ně, to je řemeslo, stejně jako seznam hráčů, scouting, to je řemeslo, prostě máte tady hráče, který zase máte, co byste potřeboval, nepotřeboval, to je řemeslo, rozumíte mi, to je prostě věc, která je standardní, kterou děláte. Seznam hráčů, který by se tady měli objevit výhledově, aby se děl výkon, povaha, charakter, chtějí do Zlína, ekonomika, to je zase řemeslo, ten seznam existuje, to jako čerpám ze svých zkušeností skauta. A vlastně jak se to dělá, jak se to nedělá a tedy a tedy. Aby to ledělo z různých ohledů. Takže jsou tady, je tady seznam hráčů a teď se jenom... Jo.